Dobrý den, já vás vítám opět u dalšího dílu pořadu Můj šálek čaje. Tentokrát jsem na šálek čaje pozvala nejrychlejšího hasiče světa, Jana Semeráda. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem ráda, že jste přišel do studia. A musím objasnit, my tady máme ve studiu docela horko. A vy jste přesto poměrně hodně oblečený, protože já jsem si říkala, že ukážeme, v čem vlastně takový hasič do těch schodů, do těch výškových budov běhá. Co vlastně všechno musíte mít na sobě? Co je povinná výstroj? Povinná výstroj je kompletní zásahový oděv, obuv, přilba, dýchací přístroj, ještě někdy rukavice. Jak je to těžké třeba? No já... Přilba, dýchací přístroj a tady ten kabát s tou bluzou, respektive oteplováky, tak to je zhruba 20 kg. Můžu třeba zkusit ten dýchací přístroj? Já se teda nevím představit ani tu přilbu. Dýchací přístroj, to je zrovna lehčí, ten vám podám, lehčí? Ale pozor, má asi 15 kg. Čemu mi říkáte lehčí? Já myslím, trend, že já bych tomhle tom neuběhala ani 10 metrů. To je příšerně těžký. To si vůbec neumím představit. A vy ostatně neběháte jenom tam, kde je moc velké chladno. Já, jestli se nepletu, tak ten váš titul je z Austrálie. Z Austrálie. Ten nejdůležitější, největší. Kolik tam bylo stupňů, když jste běželi? Jelikož bylo jaro, tak ráno bylo příjemných 11 stupňů, ale přes den to lezlo až na 40. Jak se to dá vůbec zvládnout? Do jakého patra jste vlastně na tomhle konkrétním? To je asi ten nejdůležitější závod pro vás, co se týče toho výsledku. Jak se to dá zvládnout? Já se to vůbec neumím představit. Tak tam byl start někde od dopoledne, takže to šlo, bylo to mezi barákama, se držel chládek. V té věži je to vlastně 83 patrů vysoká věž, 250 metrů vejškových. Je to tubus, beton, jedno přebíhání skrz barák nějaký v tom baráčku a tam ta teplota mohla být 18-20 stupňů vevnitř. Tak jako je to, člověk se trošku potí, ale ty věci jsou s membránou, takže dokážou udržet nějaký určitý teplo, že ten organismus se přímo nepřehřívá. Samozřejmě být v tom hodinu na 40 stupních, tak je člověk jak v papiňáčku. Já vás možná nechám odložit bundu, aby vám nebylo horko, nebo jestli si chcete vůbec vysvléknout. Děkuju, já si sundám jenom kabát aspoň. A možná pojďme úplně k začátku, protože ten, kdo vás zná, ten o vás samozřejmě všechno ví, vaši kolegové nebo i lidé z branže, ale pokud se dívá někdo, kdo vůbec o žádných hasičských závodech nic neví, tak by určitě bylo dobře začít. Kdy jste vlastně začal? Je to tak? A můžeme se klidně úplně vrátit. Je to tak, jako že malý kluk jste nechtěl být popelářem, ale právě tím hasičem? Jako malý kluk už ani nevím, čím jsem vším chtěl být. Tam tím hasičem se to rozhodlo asi až po vojně. Až po vojně se scháněla práce hasiče, což nebylo tak jednoduché, se čekalo po fyzických testech, než se uvolní místo. Takže jsem měl různá zaměstnání, od klasické práce v továrně, na páse, na nějakém kontrolním středisku počítačovým. V německé fabrika, u soukromníku, až pak jsem se dostal k hasičům. A pak jste se rozhodl být hasičem, tak a odkud je ta cesta od hasiče k závodícímu hasiči, k nejrychlejšímu hasiči světa? Jak tohle vzniklo? Já jsem se naučil v 15 letech nějakým způsobem hejbat, běhat, jsem z vesnice, takže jsme lítali furt někde. Pak jsem začal líbit chodit po kopcích, jezdit na kole, u hasičů najednou se objevily sporty v hasičském zásahovém oděvu, tenkrát ještě částečně spodek atletický. Vršek zásahový a běhali se nějaký závodech, se to zkusilo. A nějak mi to začalo jít, že mi nějaký předpoklady pro to byly a tak jsem v tom už v podstatě teď se v tomu tam 10 let. Takže 10 let běháte. Ten nejdůležitější titul, který máte, ten je úplně jasný, ten v podstatě asi přebít nejde. Aspoň si já myslím, nebo jde? To ještě nevím, uvidím za 2 roky v Los Angeles, jestli tam dostanu, příští rok, která v Los Angeles, jestli tam dostanu, kde bych měl znovu obhajovat zlato, jestli nevím, jestli větší budou. Ale já jsem stejně, když úplně odbočím, někde slyšela, že tenhle závod je sice o nejrychlejšího hasiče světa, ale že existuje ještě mnohem tvrdší, náročnější závod, kde třeba ti Američani říkají, že jste se úplně zbláznili tady u nás. A není to náhodou ten Iron Fireman? Je to určitě závod, který vymysleli kluci ze serveru Požáry.cz spolu s Prahou 4 hasičským záchranným sborem hlavního města Prahy. Je to nejtěžší závod na světě, je to napodobení na závodu TFA, kde v českém překladu nejtvrdší hasič přežívá. Je to silová disciplína plus výběh do výškové budovy v aktivním dechacím přístroji a všechno je to dvakrát tak delší než v tom zahraničí. To znamená, jak dlouhé, když byste to měl? Když se to odběhne, tak klasický ten závod TFA trvá, dejme tomu, 6 minut, je rozdělen na 4 části, oddělený od sebe první, druhá, třetí, čtvrtá disciplína. Já do toho skočím, ale asi nutné podotknout, co za těch 6 minut uběhnete, protože ono 6 minut pro mě a 6 minut pro vás je někde úplně na jiné straně žebříčku. Když to
jako to TFA je první část je roztažení hadic na určitou vzdálenost zhruba 80 metrů, smotání dvou hadic, uložení do připravených boxů. Druhá disciplína je nějakých buď 100 úderů kladivem v trenažéru nebo přesunutí 50 kg závaží v takové kolejnici, kanister protáhnout 15-metrovým tunelem tam a zpátky, takový běh v tunelu. Ten tunel má 1 na 1,20 m, pak si běží k 3-metrové bariéře, která se pomocí hlana překoná, se skočí dolů, chytne se 95 kg figurína a běží se s ní zhruba nějakých 80 až 100 metrů. Položí se, to je druhá disciplína. Pak je třetí disciplína, která probíhá u 3-patrové věže, kde jsou připraveny žebříky, ty se vemou, uchopí, přenesou se k věži, chytí se barel, hadice, vyběhne se, nebo hadice, vyběhne se nahoru do toho třetího patra, tam se zase vytáhne barel nebo hadice nahoru, všecko to váží zhruba kolem 20 kg, se běhne se dolů, namontuje se na, když to řeknu obecně, na hasičskou stříkačku, ten stříkací komponent a končí třetí disciplína a čtvrtá disciplína výběh do výškové budovy, je to od 12 do 27 pater většinou to bývá. Pro normálního netrénovaného člověka zní jako science fiction. Aspoň pro mě. Je u toho třeba někdy i nějaká zábava, nebo je to jenom tvrdá dřina, kdy se ani nezastaví? Ne, je to tady ty závody, na kterými jezdíme, tak se tam sjíždí stále parta lidí, ty lidi se znají, tak je to zábava. Už se známe i s těma zahraničníma závodníkama, takže je to o zábavě, je to o tom, je to i o té prestiži, že se prostě furt dohaduje, jako furt se snažíme přiběhnout Argentince, Brazilce, Němce a tak dále, že tam je 58 států z celého světa na těch světových hrách třeba. Nebo tady mezi sebou. Pardon, vás třeba teďka při posledním závodě, takém tom nejčerstvějším, kdy jste přivezli stříbro z Berlína, porazili Poláci, jsou tak dobří. A tam to bylo tak jako, že z mého pohledu osetiny, tam to nebyla žádný velký odskok mezi vámi. Tam to nebyl žádný velký odskok, bylo to, opravdu nás porazili Poláci, kluci z Krakova, ale ty se drží na předních příčkách i v jiných závodech. I v tom Iron Firemanu je vlastně ten Martin Zeblo je druhý první místo a furt se tam taky o to nějak dohadujeme. Na tom dobíhám třetí, někdy čtvrtý, byl jsem i první, druhý, tak je to takový furt dokola. Ten Iron Fireman, jak se cítíte letos? Letos Iron Fireman není. Byl vlastně až za rok. Odvolaný, protože letos probíhá mistrovství republiky TFA, Hasičského záchranného sboru České republiky, a tomu vždycky ten Iron Fireman ustoupí, nějaká dohoda mezi pořadatelem a Hasičským záchranným sborem. Iron Fireman bude příští rok a pak se budeme cítit příští rok uvidíme. Tam je dobrý asi u toho říct, že to není, že se hasiči baví. Ono to vypadá tak, když do toho člověk úplně nepohledne, že vy si tak jako trošku závodíte, ale ono to tak není. Je to v podstatě příprava, nebo není i pro vás zároveň? Je to i příprava. V podstatě to TFA vzniklo z nějaký hasičské přípravy v zámoří v Americe, kde nějaká firma Scott přišla s prvníma vzduchovými dechacími přístrojema. A jak dokázat to, že hasič to může dělat veškerou práci a navíc mu to jakoby šetří zdraví v tom zakouřeném prostředí, tak udělali nějakou jakoby předváděcí akci, z který se postupně stal nějaký výcvik, pak samozřejmě soutěž, protože hasičů je hodně a soutěžejí útvary mezi sebou, až z toho vznikly takovýhle ty různý závody, světové hry, mistrovství Evropy. Můžete říct, že vám to třeba neubírá čas na práci, nebo jako když byste porovnal ten zisk z toho. Je to opravdu tak, že opravdu i to z těch závodů využijete v práci, že to cítíte? Máte třeba nějaký příklad, kdy opravdu bylo to nejdůležitější, ta vaše fyzička, že jste třeba někoho díky tomu zachránila, kdybyste na tom tak dobře nebyl, tak by to takhle nefungovalo? Tak u hasičů ta fyzička je asi u všech předpoklad. Tak vy máte povinnou. Tam se povinně musí na to připravovat. My, co děláme to TFA, tak máme asi lepší fyzičku jako ostatní. A prostě my jsme víc, já bych řekl, že jsem třeba víc v pohodě při dlouhodobých zásazích, když je nějaká výšková budova, tak je to pro mě příklad třeba o nějaké výškové budově, nemůžu si vzpomenout. Když jste třeba zasahoval naposledy? Dejme do toho trošku. Když jsem zasahoval naposledy, včera se naposledy jelo na popadaný větve po větru, nějaký oheň, to bylo spíš s dobrou jednotkou, protože dělám řidiče nebo lesce, takže se do ohně přímo teď tak často nedostanu, pokud nechybějí lidi a my nezaskakujeme za ty hasiče. Ale většinou s dobrou jednotkou, nějaký požár. Máte hlavně budovy. Hrozně široký úhel záběru od rozdořeného býka po včely, po zachraňování kočky ze stromu. To jsou takové ty asi zábavnější záležitosti, když ten rozdořený býk asi ne. Jak to je? Co třeba, jakoby, na co vy se těšíte do práce? To zní to hrozně, takhle to samozřejmě nemyslím, ale pro vás to prostě je práce. Který z těch zásahů, z těch druhů zásahů třeba vás baví, že si ho užijete?
když pominu to, že u toho je někdo ohrožen, samozřejmě, to no. se do toho nedá počítat. Tak určitě mě, já to přiznám, baví mě chodit do vohně, když se to povede, není to tak často, je to hezká, zajímavá práce, je to, zní to divně, je to hezká, zajímavá práce. Není to risk, ten oheň je nebezpečný do určitý míry, pokud člověk ví, jak se tam chovat, co tam má dělat, na co si má dát pozor, tak to riziko se docela dá eliminovat všema těma prostředkama, ochrannýma pomůckama, zavodněným proudem a tak dále. Pak samozřejmě jakákoliv lezecká činnost pro ty hasiče lesce, co dělají za práci ve výškách nebo nad volnou hloubkou, těch zásob je hodně. Já tady obvykle do mého šálku čaje zvu lidi, které znám dlouho, kteří jsou třeba přátelé, anebo lidi. Já si aspoň vybírám lidi, jejichž práce je jejich životním koníčkem. Takový ten glamour job, takový to, co v podstatě jsou stejně tak rádi doma, jako ve své práci. Do té práce se těší, což u vás úplně 100% platí. Jak se ale taková láska k práci dá skloubit s rodinou? Protože vy nejenom, že jste hasič, což už je pro sebe extrémně, samo o sobě extrémně časově náročné, ale vlastně ještě takhle hodně závodíte, kromě toho trénujete, k tomu se ještě musíme vrátit, protože ten trénink ten musí být asi velmi náročný. Jak to skloubíte s rodinou, s dětmi? Jak ten čas dokážete spravedlivě rozdělit? No a když to řeknu popravdě, tak jsem hasič, jsem dobrovolný hasič dobrovolné jednotky města Frýdlán, jsem dobrovolný člen horské služby, takže to je hodně v té záchranářině se pohybuju a všecko to je asi říct o pohybu. Horská služba je o pohybu v horách, hasiči, je to o pohybu v zásahu, je to dělání s těžkýma věcma, trénink většinou probíhá v práci, ten nejdůležitější, co je na to TFA nebo na ty výběhy, a protože tam je to v rámci nějaký povinný fyzický přípravy, i když chodím trénovat častěji, jak ostatní, mám to povolení, mám svoji práci hotovou, můžu si ji trénovat, nebo ještě školení hotový, jak ti narušil chod jednotky. A pak ostatní trénink doma je na kolech a to se snažím zvládat třeba v dopoledních hodinách, odpoledne si věnuju rodině, protože manželka chodí do práce, děti do školky, do školy, takže ten čas si na to udělám, umím to tak nějak skloubit. Tak máte staré děti, jak se třeba vaši děti dívají na to, když tatínek přiveze domů takové krásné, zlaté nebo stříbrné, po případě bronzové medaile, vnímají to nebo ne? Tak minulý rok to, a tako byly léta, kdy to nevnímali, ty holky jsou starší, asi 4 a 7 let a mají z toho radost, tatínka viděli v televizi, úžasný, tatínek je nejlepší, tatínek má medaile, akorát z toho vypívá taková nejmilá povinnost jít na závody a vždycky nějakou medaili přivíst, což se ne vždycky povede. Tak čokoládová. A co takhle hasičky mladé budou? Touží potom být hasiči jako vy? Nebo já vám to neřeknu, co touží. To jsou malí děti, když se dostanou do hasičárny, tak jdou do hasičárny, hrajou si s těma dětma. Jedna by chtěla být zubařka zatím, druhá by chtěla být tanečnice, baletka, to zase všechno. Takže zase takový ovlivnění tatínkem to úplně nebude, tak ono možná dobře, ono to je asi pro ženu, tohle je asi velmi náročné. Znáte vůbec nějakou hasičku, která by s váma běhala? Hasičky tady v Čechách vesměs běhalo pár slečen z dobrovolných sborů, ale byly to vesměs 10 bojařky, cyklistky, co je tam někdo přivez z nějakého jiného sportu, ať si to jde vyzkoušet a běželi z nějaký dobrovolný hasičský sbor. A na závodě potkáváte? Na závodech je tam nějaká kategorie? Na zahraničních je určitě kategorie pro ženy v tom TFA. To, co děláme my, je vidět za náma na obrazovce, tahání těch těžkých figurín, přelizání bariér. Zvládnou to i ženy. Je pravda, že v delším čase, ale obdivuhodný výkon ženy dokážou. A jsou to křehký ženy, nejsou to mužatky. To je obdivuhodný, co oni dokážou. Když ten závod je, co vám běží takhle hlavou, protože ten prostor třeba, když běžíte do těch schodů, je docela úzký, tam se musíte nějak asi míjet s těmi závodníky, které třeba chcete předběhnout, což určitě chcete. Soustředíte se na něco, přemýšlíte o něčem nebo prostě jedete start cíl? Tam asi je to spíš start cíl, že člověk furt jde nějaký to svoje tempo. Když se člověk zapřenější nad hloupostí, tak zpomalí a jakmile ztratí rytmus, tak to je, když uberete motoru a pak už do kopce nechce přidat. To je prostě, držíme rytmus, člověk nějak to tělo naučí a tělo se hýbe samo. Takže. A jak je to s tréninkem konkrétně? Vy jste říkal, že trénujete ve svém volném čase i jak vám dovolí. Jak moc trénujete? Co bych si měla já představit pod tím vaším tréninkem? Jako tak trénink začíná v podstatě už cestou do práce, kdy jezdím celý vlastně od jara do podzima, dokud to jde, to volí počasí, tak jezdím na kole, to je nějakých 26 km, s přivýším 400 metrů, počasím přes les, ne po silnicích, na horském kole. Pak přijdu do práce a tam jsou další 2 až 3 fáze tréninku. Něco je intenzita na běhacím trenažéru, veslařském trenažéru, plus pak disciplíny TFA a nakonec zase nějaký výběh, nějaký výskoky do schodů a tak dále. A když byste to měl
To takhle zní hezky, ale když byste řekl, kolikrát třeba při tom tréninku vyběhnete, jak vysoké patro, abych já si to mohla představit a naši diváci. Tak když to řeknu konkrétně u těch výběhů, tak na minulý rok se chodilo, jsem jezdil běhat i na Skokanské liberecké Musky, kde se ze spodní stanice lanovky Černý vrch běhal až na úplně vrchní stanici lanovky na Skokanských Muskcích, to bylo nějakých 160 výškových metrů na 395 metrů jakoby vzdálenost, tak jsem to běhal dvakrát za sebou. V práci, když jsem nebyl tam, tak jsem v práci běhal věž, která má, nevím, 10 metrů, tak jsem běžel 30krát za sebou v plný výstroj nahoru formou úseku, že nahoru jsem běžel co nejrychleji, z dolů jsem to vyklusal a jel jsem takhle vlastně 30krát za sebou. Jak dlouho se tohle dá vydržet? Jak dlouho plánujete? Tak jako jsou třeba kariéry modelek, které nějak už potom končí, jak je to s opotřebováním hasiče, který má takovouhle zátěž jako vy? Já nevím, mám kolegu, který mu je 56 a zvládá to taky. Takže uvidíme, co bude, to já nemůžu vidět, co bude příští rok, co si poručí tělo. Tělo řekne najednou ne a prostě to nebudeme dělat a budeme jezdit na kolo. Vy když jste teďka nejrychlejší hasič na světě, je něco, co byste ještě moc rád zdolal, tak určitě je to o tom, o dosahování dalších met, která je ta před vámi, po které toužíte, co byste rád vyhrál. A tak určitě bych chtěl letos zabudovat na mistrovství Evropy v TFA v Mönchengladbachu v Německu, které je 6. až 9. června. Pak mě čeká první týden v srpnu světový policejní hasičský hry v Belfastu, kde jsou obdobné disciplíny TFA a výběh do výškové budovy, sice nějakých 27 pater, ale v aktivním dýchacím přístroji, tak je to o něco rychlejší a o něco těžší. Je to tak plus minus, takže tam bych o tom teď chtěl přivést nějaké hezké umístění. Samozřejmě, kdyby se to povedlo vyhrát, je to super. Ale hlavně bych chtěl příští rok, když by se povedlo dostat se do Los Angeles, kde jsou hasičské světové hry, obdoba vlastně to, co bylo teď v Sydney, a obhájit tam znovu tu zlatou medaili v nějaké výškové budově. A ideální by bylo, kdyby ta výšková budova byla třeba ještě vyšší. Bylo by to zajímavější, jestli to dá vydržet nebo nedá. Tak já vám přeju, aby vám to pokořování sama sebe, protože o ničem jiném v podstatě celé tyhle závody nejsou, aby vám to šlo co nejdál a co nejlépe, a abyste všech těch met, které jste si před sebou vytyčil, dosáhl. Aby se vám dobře dařilo, aby vám do toho nic neskočilo, abyste ty soubeře všechny předběhla. V podstatě dělal dobré jméno v celému Československu. Není to jenom o našem hasičském záchranném sboru nebo záchranném sboru ve Friedlandu. Ať se vám to podaří. Moc děkuji, že jste přišel do studia. Já vám děkuji taky a budu se snažit. Tak já doufám, že se budete snažit, abychom vás zase někdy mohli pozvat. A já se s vámi budu těšit na nějaký další šálek čaje. Na viděnou. Naschledanou.